mám stroj, mám traktůrek, no, ale nejezdí. Jak to? Jako kdykoliv ho nastartuju, pokud ho nastartuju, tak neseká. A nebo teda ho nenastartuju, prostě se strojema nejsem kámoš. Ne, tak to já miluju. A dokonce třeba mě chybí stroj na sbírání jablek. Mám takovej německý mechanický, znáte to? Ne. To já tím sbírám a sousedi koukají. Protože takhle jezdíte, on to sbírá jabka a pak je musíte ale tak jako vysypávat. Jo. Ale s ním o tom, že jedu a sbírám jabka. A za mnou jsou hory jablek a pak je nějak hydraulicky vyklopím. Jo. Jako, já chci ovládnout tu zahradu jako pán. Já chci rukama to dělat. No tak to můžete mlátit do zdi taky, že jo? To není taková zábava. Není. No tak jako občas si to dopřejete tohle. Si pamatujete své mládí, ne? Já jsem byl hodnej. Jo, prosím vás, jak to vypadalo, mohl byste to popsat? Myslím, že jsem nezlobil. Já jsem neměl takovou tu klasickou pubertu, jako, že bych se jako, že bych oponoval za každou cenu vůbec. My jsme s rodičima vycházeli velice dobře. To já nemohl oponovat, my jsme se skoro neviděli s rodičima. Tak oni byli doma v noci, to já ne. A já zas spal přes den a oni byli v práci, že jo. No a teď, když máte koncert v O2 a pak v klubu, jaký je to pro vás? Myslím, pro vás, pro kapelu. Že jo? No pro mě je to rozhodně lepší v tom klubu. Já se cítím tam líp a mám pocit, že nám to tam víc sedí, sluší, protože jsme tam vznikli, tam odsaď jsme vzešli a ve chvíli, kdy hraju prostě lidi v klubu a vidím jim do obliče, tak se vlastně cítím doma. Když to v té aréně, kde no jsou, jo. Kde jsou? Jo, tam je to částečně jako dekorace. Trošku, no, taková mlha a ty, těm lidem nevidíte do tváře, takže... No ale zase v tom klubu, když vidíte do tváře, tak hrozí, že tam najdete toho jednoho. To hrozí, znáte ale... ho. O to je to pak lepší boj tohodle přesvědčit. Já vím, toho dotáhla žena, že jo? Ta je rozářená. To je to, o co mu to leze víc na nervy ještě, ano. Takže dělá na ní jako... A je to, pak už je to souboj s ním jenom, ano. Zlomit ho. Ale je pravda, že klub má tenhle půvab. Ano. Že vidíte divákovi do obliče a jste s ním intenzivně, že to je něčím docela drásavý. Mám to radši, mnohem. Jo? Je to... Ale s tím nejsou problémy s disciplínou, tak když vypadnete třeba... z Česka na delší dobu. A jaký problémy no, myslíte? Některá hudební sekce jako je taková živelná, někdy se to stává, že jo, tak někdo je trošku víc jako na tu večerní noční zábavu, jo. Někdo míň, takže co třeba bubeník? Ota nemá s disciplínou problémy, ten ne, to ne. Ale třeba sekce dechová, dejme tomu, co tam malinko už... To fouká, jo? Tam někdy jako foukáme až do rána. Jo. Ale tak jako my to umíme furt a rádi si to užijeme, kor, že jo? Třeba v Melbourne jsme bydleli u Čechů, kteří nás vzali k sobě domů a já jsem byl, nebo všichni jsme byli úplně nadšený. Jako, že jste byli přímo v... No jo, ale to byli hippiesáci. Ten chlapík utek v roce 77. Žije tam teda s Australankou. Obrovský dům a po tom koncertě se asi... A nevím, 30 nebo 40 lidí sebralo a všichni šli do toho domu. A v jedné místnosti se hrálo na piano, ve druhé na kytaru, venku se grilovalo. A ten mejdan trval 3 dny. A já jsem vždycky už nemohl, šel jsem spát, pak jsem se probral a koukám, no tam dole to žije. Takže jsem se zase přidal, zase jsem se naladil, pak se zase šel hajnout a 3 dny to trvalo. Super. Prosím vás, no to je super, abych si pak vzal kontakt dokonce, ale... A jsem na něj hrdej, na takovýho hippizáka. No. Tak to má být, to plutí v tom čase, to je důležitá věc pro takový povedený mejdan. Ano. Že se tam lidi připojují, odpojují, dokonce na konci jsou tam spolu lidi, kteří se nikdy neviděli a neviděli se ani na začátku toho večírku. Že? Ano. A žasnou, jak se tam dovocnul. No a když řeknete, vydáte desku, tak vydá se, ona se jaksi vydá formálně vinyl a CDčka taky nějak, ale vlastně to dneska už není to hlavní, že? Není. Hlavní je to živý hraní, to je prostě no. Gro ty věci. Ale tak to je docela dobrý, ne? No to mě baví nejvíc. Protože to je podstata muzikantů, bych řekl. Přesně tak. Ono předtím už to bylo ve fázi, že to naspíval ve studiu, když se to dobře prodalo, tak... Už ani nemusel nikam jezdit. No on ani nemohl, protože on by před lidi nemohl, že jo? No takhle. Tam by žasli, jak mu to jde, ale... To se tímhle jako stalo spravedlivým, bych řekl v tomhle ohledu. Já to taky beru, že to je spravedlivý. Může jenom ten, kdo to před lidma zvládne, nebo umí. No tak pro vás to problém nebyl, no a máte nějakou představu z činasky, jako to je takový pojem, s tím se nedá moc hejbat, že jo, neradno.
protože ty fanoušci jsou taky zvyklí. A máte nějakou představu, co s tím? Jako kromě těch písniček, že byste tam něco udělali jinak, nebo že teď vás baví tohle a pak onohle? Myslíte nějaký žánrový skok třeba? No ne, nějaký experiment, experiment. Experiment, to ne. To já myslím, že to by nám nikdo nevěřil za A. Hmm. A za druhý, my jsme prostě vyrostli na jednoduchých písničkách na tři akordy. A to je prostě naše, jo. A ve chvíli, kdy to změníme, tak by asi byl konec. No teď jo, ale někdy to, ne, ale někdy mají ty umělci ten mindrák z toho. Jo. Víte, to jako jsou herečky, které chtějí hrát Julii, a pak jsou Julie herečky, které chtějí zas komický role, jo. Že přitahuje ten druhý břeh často ty interprety, tak u muziky to taky bývá, že právě nebudem furt na tři akordy, udělám nějakou fúzi nebo něco. Ne, v tomhle ne. Nemáme ambici žádnou. Dělat dál prostě jednoduchý, ale ne hloupý písničky. No. Ne, já mám podobný, my museli jezdit česat třešně třeba, tak. To jsme nenáviděli, my jsme pak s bráchou jednou koupili v krámě radši. Byla z toho katastrofa. A já mám ohromně silný nutkání hrabat, sekat, štípat, ale strojema. Abych to nemusel dělat, já jenom mít stroje na to. To mě zase uspokojuje ta manuální práce, takže jo. Krumpáč, rejč. No tak to ne, to je věznice v podstatě. Ne, to jako, a úplně se tam zničit, jako fyzicky se na té zahradě až takhle? Úplně zničit. No tak to ne, já se musím vrátit svěží. To já jdu ke svým strojům a když to strojem nejde, tak to nejde. A možná by to od vás koupila Kutná Hora, ale je pravda, že když máte takovou dlouhou kariéru a éru vlastně, a je to vzácný, a pořád vás ty lidi mají rádi a chodí na vás, no taky musíte zaplatit těma starýma hitama. A pak ty nový písničky, to je, nemáte nervy, jak je přijmou? Máme vždycky, to je jasný. Ale prostě natočíte novou desku a ta kapela chce ty nový písničky hrát. No, nechci, no. Nechci furt hrát dlouhý kouř a Kláru, jo. Takže prostě my vydáme desku, odejdeme na turné a tam celou tu desku si zahrajeme od začátku do konce. Aby pak, my jsme byli spokojení. A potom se jede po klubech a hrajou se ty starý třeba, ale na tom turné jako rozhodně tu novou desku jako budeme hrát a těšíme se na to. Já vím, ale abych řekl pravdu, ústava ta je na všech serverech, na všech videích, na všech televizích a je to takový nejhorší, když začnou politici žertovat, což teda není váš případ. Opravdu ne, to myslím upřímně. Nerad bych se vás dotknul. Ale i když děláte politiku, nebo jste v ní aktivní, tak to myslím dobře. Ale jak začnou politici žertovat, tak já mám vždycky pocit úplného vyčerpání. Já vím, s čím to souvisí, a to je s odvoláváním Babiše podle ústavy a Zemanový doručil nějaký poslanec. On to málo kdo zná, že jo? Třeba i ten prezident. Jo, tak jste to dobré, je to kapacita. Já si nečtu nic jiného. Jo. Vy jo? Ne, taky já to prostě jak občanku při sobě. Já jak jdu do Pelechu, tak s ústavou. A Ivanka mi kouká přes rameno, celá vynervovaná. Ty články tam vždycky. U kterýho jsem odstavce a říkám, co v odstavce, tady jsou i hlavy, hele. To je, ne, ale tak vy jste trošku jaksi neobvyklej zjev, nemyslím teď vizuálně, to proto, že vizuálně jste nadprůměrně dobrý zjev. Děkuju, toho si považuji, děkuju. No, ale za to nemůžete. No. Já taky přijde... nemůžu za to, jak vypadám, takže takhle se to jako vybalancovává. A přijel mi to Národní výbor, no, tak co s tím mám někdo dělat? Někdo vypadá dobře, někdo hůř, no, ale vy máte ten šťastnou verzi. Je to ohromná přednost v mnoha věcech, protože se dá říct, že jste nepřehlédnutelný. Já když jsem vás viděl poprvé, tak první, co mě napadlo, jsem řekl, co dělá? Mě vůbec nenapadlo, že jste tak od Pána Boha. Já jsem říkal, kam se honí, jako, nebo... Co si to dělá a takový? Ne, jako to není co závidět, upřímně. No to se vám dobře takhle klábosí. No, dobře se mi káže, to je pravda. Já jsem se na sezení s váma nechal ostříhat dnes. Já se říkám. No, abych nebyl za kretehna, jako, abych mohl, já jsem ostříhaný, no. A to se taky stříhá? No, jako jednou ročně, jak u vás. Jednou ročně? Jednou ročně to je pohoděnka, ale jako, že s tím není takový půjst. No ale měli bychom říct, kromě toho, že už jste teda jako starý dvacítka, tak vy jste byl nejmladší radní v republice vůbec, možná v dějinách
České republiky, tý poslední určitě, ale možná i tý předcházející. Tak bude to zase není taková přednost, že jo? On to zákon umožňuje. Neslízejte dolů furt, buďte nahoře, buďte vyrovnané. A víte co, ono problém mladých politiků je to, že oni se tak cítí, jako, že jsou úplně ne, jako nezničitelný, neprůstřelný. Ale ne, to si myslí jen blbec, to není váš příklad. Jo, dobře. Neopravdu, nenechte se zvyklat těma prohrávačema, ale jste někde hodně dole, jsem, že jo? Jsem dole, doufám. Kolej machírek, co chce ukázat. Ne, ono je to správný. Ono je to strašně nejistý, jo. No nejistý je všechno, ale jako půjdeme odsud a spadne taška, je po vše. Jo. Nebo sanitka, no, jestli nás přejede. Sanitka? Všechno je možný. To by nás přijela sanitka, to je velká nepravděpodobnost. A to je klika, když vás porazí sanitka. To je štěstí v neštěstí, protože vás nedhodějí do špitálu, ale horší, když vás porazí pohřebák, to vás dodělá, že? No ne, ale to je správný, jako to děláte dobře, nebo mně se to líbí. Tak vy jste takovej čipernej, to mně se líbí a jste aktivní na těch sociálních sítích, tak při vašem věku to pro vás je celkem... Denní chleba. Denní chleba. Co si tak myslíte o tom působení třeba těch politiků na těch sociálních sítích? Ono má svůj význam, ale moc to některý neumějí a pak jsou tam asi nějaký stranický teorie na to taky ne. No tak ten, kdo to neumí, ten si nikoho zaplatí. A tím, jak já jsem ještě student, tak si nikoho zaplatit nemůžu, takže musím být vtipnej sám. Já vím, no ale... Jako ne teďka, ale obecně, jo, jako... Takhle, teď máte přestávku? Jo, teď jsem si oddych. No ne, ale tak oni někteří s tím mají problémy jaksi technicky a druhá věc je... To jim asi nemůžeme úplně vyčítat, že jo? Ne, já jim to nevyčítám, ne, ale že pak jsou, tak já jsem v žádný politický straně nebyl, ale je to kolektivní orgán, umím si to představit, tak tam budou určitě na to názory, teorie. Já jsem koukal i na vás, jaký jsou názory v té topce, taky tam máte některý velefandy v uvozovkách. To je velká pravda. No a to tak je vždycky, to k tomu patří, no tak ty musíte sundat, no. No porazit je, oni se sklidnějí potom. Si tvoří klub poražených a ta brebenti. Tak Vysočinu trošku znám, to je taková něžnější než ty severomoravské a severočeské. No každopádně. Jako i v podmínkách, myslím. No. Ale no tak to je pro vaši politickou praxi dobře, že znáte ty podmínky ze severu Čech. Tam je to někde ohromně tvrdý, že jo? Tak v Teplicích je krásně, že jo, ale jako v jiných regionech nebo v jiných částech Ústeckého kraje to poznání horší. Prosím vás, jak v Teplicích řešíte, tam je ohromně ta arabská turistika, to je unikát český, že jo? A no, ono to nevadilo dlouhou dobu. No, ono... Si jde číst ústavu. Bacha, nebudete spát, Michale. A máte to jako starý, ne? Podle mě to nějaký starý, tady je 2015. Jako ústava se není každý rok úplně, ne. Ale ne. To... My jsme vám dali zatím dřívější verzi a pak vás převedeme na tu poslední. Děkuju. Ale ono to dlouhou dobu nevadilo, arabský hosti v Teplicích. Bylo to takový unikátní, protože v Praze moc neuvidíte zahalenou arabskou ženu. Je to unikátní. Ovšem, jak začala uprchlická krize, válka v Sýrii a teroristické útoky v západní Evropě, tak to najednou začalo být jako docela exponovaný téma. Ano. Takže tam jezdil každý, Konvička, Okamura, Bůh ví kdo ještě. A dělali z toho velkou mediální jako aféru, ale v reálu to bylo mnohem snesitelnější. Jo. No ne, ale i to je cenná zkušenost a politicky obzvlášť, protože to je určitý nárok, který tady nikdo z velké části politické reprezentace nezná. Že? No jasně, už to bylo jako nutnost vyjít a poprvé se konfrontovat v nějakých těch 18 letech, jako říct, hele, já mám jiný názor než ta nejhlasitější část lidí. No a prosím vás, vy když říkáte, že děláte ty přednášky o politice pro ty mladý lidi, pokud nějaký najdete, co jim tak zhruba říkáte? Jako můžete si to tak tady říct, ale tak jako zkráceně nemáme. No já vyprávím o svých zkušenosti z komunální politiky, samozřejmě. Mm-hmm. Pak vyprávím něco o sociálních sítích, to je docela zajímá, protože vám ta politika jako taková je dost nevděčný téma. Blbě se to předává docela. No pak... podívejte, tak to uděláme takhle. No. No tak to je pěkný a to se vám líbí. No tak kde bydlet, jo? No je dobrý bydlet vždycky. Dobrý je bydlet. Jo. No. A takhle, když si večer vyrazíte někam, vyrazíte si někdy někam? No rozhodně. Jo. Za děvčaty. Ale? No, ne moc často. Nebo, no tak politickou diskusi, že jo. Pardon? Na politickou diskusi. Na politickou diskusi za děvčaty, jo? No, a to ne, říkáte ne, čemu? Ne, spíš odděleně, jakoby, ale... Co odděleně? No, že to je politická diskuse za děvčata, ono se to moc teda neprolíná.
abych pravdu řekl. No tak vy vyrážíte za děvčaty na politickou diskusi a říkáte, že se to neprolíná. Já jsem to nesmísil, vy jste řekl. Já jsem to oddělil, ono to moc jako nejde dohromady. Kdyby takže to šlo, vy tak oddělujete večer s děvčaty a večer politické diskuze. Aha, jasně. To jste mi nepochopil. Já myslel, že máte politickou diskuzi s děvčaty. A tak někdy jo, že jo, když se poštěstí. Jo. Ale... Je chvilka na to, že jo. Tak... Když je pokdy, je to pravda. Tak to, nebo si prolítnete tu ústavu a tak. No. Ale když jdete jako na politickou diskuzi, tak to chodíte na nějaký besedy, kde si vás pozvou, nebo to. A když jdete za děvčaty, tak to jdete kam? Já nechci práskat úplně svý místo, ale jako na víno mám rád víno, hodně mám máte rád víno. No jo, jo, pozdní sběr, jo. Zadní regál. Jo, a kolik litrů si dáte? Teďka už málo, protože... Teď už málo, už jste staré. No. To za mladá bylo jiný, co? Už mi tvrdnou játra, ne? Tak já jezdím hrozně rád na Moravu, jak furt přednáším po těch školách, tak no tý Moravě je to úplně jako nejlepší zdaleka. No a promiňte, jak reaguje vaše okolí, rodina, známí, kamarádi na to, že jste taky aktivní v politice, i když... Ale tak rodiče jsou snad spokojení, já s tím moc nechci otravovat, oni mají svých problémů dost, ale... Teď seřvaleně, že jsem jim neřekl, že sem jdu, tak je zdravím. No to je hnusný, no. No, jsem asi jako špatný syn, no. Ale, no ne, ale tak počkejte, teďko budete kandidovat ze spodního místa, že jo? Takže když uspějete, tak to bude jaksi velmi regulární úspěch a docela velký. To teda. Hned se nezadechávejte. Nebojte se. Ne, ta výzva je opravdu jako strašně velká v 21 letech kandidovat do sněmovny. To jako každý to bere, že to je brnkačka, že to je přirozený, ale ono to tak úplně není. Mladý člověk v politice, tak chybí mu, že jo, znalosti mnohdy musí, to je podle mě zásadní, jako přiznat, že něco neví, že něco neumí. No hele, to není problém jenom mladých. Já jsme asi u té sebereflexe, no. No a nedojímejte se tím, že jste mladý. Buďte šťastně mladý. O, mi je teprve 21, to tak. Buďte rád. Jako už to bude jenom horší. Musíte brát ohled na starší a nezraňovat je některýma poznámky. No, ale podívejte, nezapomeňte, že tady většina těch starších má katastrofální vzdělání. Jak to myslíte? No, moje generace třeba, ta žila v pavzdělání a ve lži a v nesmyslech, že jo? A zas bych se nepodceňoval, když bych byl starší. Já se nepodceňuju. Tak nepodceňoval bych svý vrstevníky. Ne, ale že... Tak vy si to nemůžete představit, jak vypadalo to vzdělávání. Jako, že si nemůžu představit cocík, nebo... No ty komunistické školy, no. No, jasně. A vlastně to u mnoha lidí drží, na druhou stranu dost lidí už to ze sebe oklepalo. Já hned... Já v 90. to šlo všechno. Do hajzlu. Ne, ale já vám to říkám, že jako mladý máte zase tuhle výhodu, že vaše vzdělání by mělo být kvalitnější, lepší. Máš no ale zase je tam nevýhoda v tom smyslu, že jak mladí lidi nezažili socialismus a komunisti pro ně přijdou, jsou pro ně úplně normální strana, že jo? Je prostě jako legitimní je třeba podpořit a s tím jsem se fakt setkal. No to tak je. No že tak... prostě líp už nebude, líp už bylo. Já vím, no tak to patří k té iluzi těch, co to neznají, ale víte, ono, já si pamatuju, když nám říkali rodiče něco o válce, já měl pocit, že mluví o pravěku. To je úplně stejný dneska. No, takže tohle je marný, říkat furt, vy neví, jestli neumíte představit. Já v tvých letech a tyhle žvásty, to nejde, to nemá cenu. Musíte porazit ty komunisty a ostatní regulérně, politicky. No tak vy byste to mohl zvládnout, nebo vy a vám podobný. Tak nemůžete být všichni takhle mladý, že jo? No, ono to ještě bude chtít jistý čas, jo. Protože začne se to mě třeba za 10-15 let teprve, až ty úplně nejmladší se jako oklepou a do té politiky reálně vstoupí. To, že já jsem tam vstoupil v 18 letech, neznamená, že všichni ostatní tak učinějí. To vím, no, ale tak jaký vy máte koncept? Jako, máte taky takovou představu, že tu politiku budete dělat dlouhodobě, nebo si říkáte, uvidím? Vůbec. Já vstupuji jako výtečnou školu právnická, fakulta je strašně, strašně úžasná, takže já se chci věnovat právu. Potom, chci až dostudujete. No, a umíte si představit za komunismu právo? No, umíme se, dokonce učíme. No. Je to strašný. A nebo ekonomika, bylo plánované hospodářství a Rusové měli každý týden nějaký vynález. Jak dělat pšenici a jak dělat žito. A do tom
nebylo nic, ani brambory. Ale, takže to je ta vaše výhoda, ta vaše přednost, taky ta otevřená planeta. Jo. No a daří se vám to trošku? Poroučit se? Ne, získávat ty mladý do té politiky. No snad... Snad jo, tak ono jako v každé skupině mladých lidí je třeba 5% těch, kteří se opravdu jako zajímají bez toho, aniž bych tam byl. Mm. A pak je tam dost lidí, který, u kterých je ta politika úplně jako na okraji zájmu, který absolutně se neorientují. A ty mi pak to vždycky potěší, mi napíšu, jako díky tobě jsem se začal zajímat. No, to tak to člověka potěší. To jsou pozitivní vzory. Mm. A ještě mě řekněte, a vy jste teda v Teplicích pořád? No, já jsem většinou týdne v Praze. Ne, ale myslím na té radnici. Jo, tam, jo, jsem pořád tam. Ano. Co tam je za největší problém teď v Teplicích? No, děláme nějaký velký investice, akvacentrum, zimní stadion. Pozor, máte tam vodu na to akvacentrum? Tady se postavilo akvacentrum, v místě není vůbec voda, že? Gratuluju, před 15 lety. No, tam šlo jenom o nějakou zlodějnu. Je, je to jasný. Bohužel se to provařilo na tom, že tam není ta voda, protože se nemůžete klouzat na těch, jako čekal, na těch suchých klouzačkách, pak jako to drhne. Když jsme teplovací vestu a jste v písku, tak je to divný. Ne, tak vodu tam máte, jo. Vodu tam máme. No a tady, když máte investice akvacentrum, to už jsou na tom Teplice, dobře. No, máme peníze, že jo. Máte taky krásné divadlo, taky krásnou historii, tradici. A vy jste se narodil v Teplicích? Jsem se narodil v Kadani. V Kadani. Mm. No, Teplice mají ohromnou historii, tak možná byste tam mohl být pak jednou taky starosta, ne? Co já vím, co bude. A jak jste na tom s Kuberou? Máme dobrý vztah, no. Myslím si. Až na to kouření, já nesnáším kouření, fakt to jako... Nesnáším, co, proč, jako nebo co? No to smrdí, jako ne, že bych si nikdy nezakouřil, ale jako když bych soustavně dal 20, 30, 40 cigaret denně, to si nemůžu představit. Teďka třeba, jak je ten zákon protikuřácký od konce měsíce, tak ono to bude mít strašně zajímavou jako pozitivní dimenzi v tom, že najednou jako na západě každý bude muset jít ven před bar, tak to bude nahrávat nějaký jako společenský interakci. Já vám jenom chci říct, dobrý, kouření je zlikvidovaný a kuřáci jsou poražený, umřou zdraví, ale když jezdíte tak rád na tu Moravu, je třeba se začít teďko věnovat alkoholu. Netušíte, jak škodí. Dneska jsem slyšel v rádiu, třeba ženám deci vína denně, jak se zvyšuje pravděpodobnost rakoviny, prsu. Neumíte si představit? Čili s chlastem skončíme taky. Tak jako zakázat alkohol, to by se půlka republiky zbouřila, že jo? Ale nezbouřila, ale my kuřáci jsme si taky mysleli. Tak to ani nebudu prosazovat zákaz alkoholu přece. Vy to nebudete prosazovat? No já ne. S váma zametem a zakážem to. Kuřáci budou první, kdo budou proti chlastu teďko. Na revanš. No ale on o tom mluvil vážně, ten doktor. Jak to škodí zdraví. No to bez zesporu. No, takže žádný chlastání na Moravě. Tady vám smrdí kous a si myslíte, že vínem cítit nejste? To leze všema pórama. A jsou lidi, co k vám přijde, a jsou jak flaška. No nevím, jestli jste ten typ nebo ne, ale některý lidi se napije a už to z něj jde. Ne, vůbec. To nejste? Jak to víte? Doufám, že mi v okolí nelže. To by vám nikdy neřeklo to. To vám nikdy neřeknou, leda, kdybyste někde za dveřma. To jsou přesně ty věci, co vám nikdo nikdy neřekne. No ale tak máme tady jaksi nějakou genderovou rovnost, to je domácí násilí? Prosím? To je domácí násilí? Domácí? Ne, vůbec ne. No jakože, když jsem něco proved, tak jsem dostal kartáč. No, Dominiku, pokud jste něco proved, tak jste správně dostal kartáč. A teď jde o to, čemu říkáte proved a čemu kartáč. Já bych do toho úplně nezapředával. A co, tak si vyberte, proved nebo kartáč? Já tak já ve 20 ještě si můžu dovolit snad chyby nějaký, doufám. Ježiš, vy máte ten věk jako instrument na hraní pořád. Já se tím nechci obhajovat, ale ještě se těm vztahům učím, že jo. Ne, to je jasný. Víc jsem prohlásil několikrát, že chci rodinu do 10 let, což... Když se bavím se svýma vrstevníkama, tak to není úplně jako běžný, že by chtěli rodinu, že by chtěli teda ten chomou to jho na sebe. Ale s kým se to stýkáte, že říkají chomou to jho? Máme takový knižní kroužek, kde čteme... Já bych řekl, proč? Já spěchám do ráje, pitomci. Jaký je jho, jaký chomou? Tak pro ně ještě jako manželství absolutně nepředstavitelný koncept. Pro ně nebo pro vás? Pro mě, no tak pro mě taky ještě, že jo. No pak jste dostával ty kartáče.
No a můžete mít manželství, kde nebudou kartáče, kde bude láska. Tak to zní idylicky. Jo, hned se začal. Jste to vzal jako usnesení trošku. No ne, idylicky, to je podstata. Já úplně nevěřím. To je podstata. Já vám furt nevěřím. Jako v čem mě nevěříte? No, že manželství... jako žijeme v zemi, kde se prostě polovina lidí rozvede, jo, do 7 let, nebo jak je to, já nechci úplně kecat s těma číslama. Mluvte o manželství nebo statistika. Jo. Takže já to mám ve velký úctě a teda radši budu dlouho ještě vybírat. No, ale to jo, to vybírat a to, že se rozvedou, to je, že se to nepovedlo, no. Tak se to zkusí znova. Až se to povede. Hm? To je fakt děsivá představa. Co je děsivá představa? Jako že se začínat, to povede? Začínat znova, jako znova balit a znova jako první rande a tak, to už jako na to se moc líbí. Ale ona vám zbalí venku stehne. To si vůbec nedělejte starosti. Budete, že tak venku jste ještě nikdy rychle nebyl. A se vším, co máte, nejenom zjistíte, že skoro nic nemáte. To je nádherný osvobození. Odchod je dobrý, to je fofr. To se ne, to se, vy si to představujete jako, že jedete někam do Kazachstánu, nebo no, to je fofrovka. No, ale to se pokouší, až přijde to štěstí. To je ten smysl. No, přece manželství není smysl, jako že už jsem starý, tak bych měl s někým žít. No a to tak nevnímám, jak ještě mám dost času, tak... Snad se mi podaří někoho sebrat. Ježi, zase jste nějaký oslabený, člověče. Snad se vám podaří. Musíte říct, no snad to stihnu přebrat. Snad se mi podaří někoho. Já chci teďka vypadat jako decentně, abych pak jako... Nebyl moc hr, jo, ale... Ne, realita je samozřejmě jiná tady v tom ohledu. A ještě jo. Partnerku úplně nehledám na nějaký vážný vztah. To ne, no, tak může se vám stát, což se přihodilo, už pár případů takových je známý, že si našla partnerka toho dotyčnýho. Nepovídejte. Stalo se, no. Jo? Si ho vytipovala ženská, ani o tom nevěděl. A už byl nemotanej. A najednou je šťastný doma, hele. Tak musí být, že jo. No. No, zlatá kvec, no. Ale jako upřímně mě se právě mnohem zajídá. Ale podívejme. Protože teplý čáček, no, co pak? Já vždycky vyprávím všem. Já dělám totiž přednášky pro studenty, pro mladý. Pro mladý, jako... No, ještě chodíte do kojeňáku, jo? Ještě mladší, než jsem já. A... Takhle, vy když někoho seženete mladšího než jste, jak mu hned dáte přednášku? No, to ne, oni si mě zvou na školu, já tím tam něco pohovořím o politice, protože pro mnoho lidí je to úplně jako španělská vesnice, ano, brutálně. Ano. A vždycky v Praze vyprávím těm studentům o mýtické zemi, která existuje za Černým mostem a nejsou to Horní Počernice, je to jakoby zbytek té republiky, o kterém mají málo kdy ponětí. A to má tepku z pravdy, samozřejmě. A pak je speciálně to, severní Čechy. No, a to je dost své rázný kraj, ale nejenom jako Moravskoslezský kraj, Vysočina, to jsou taky dost své rázní regiony. Čili je to velmi relativní. No, ale tak vy jste v TOP 09, tak vás by měli jako ta strana dávat dopředu, že jo? Jako takový moderní symbol. To by zase, myslím, bralo dost členů úkorně, že tam přišlo nějaký mladý ucho a káže. To a úplně... tam nejde o to, abyste kázal, tam jde o to, abyste byl vidět, abyste dostal šanci, no a když si ji chytnete, tak jo, a když ne, tak ne. No, tak to se asi děje, že jo? Nebo i zvolen na ty sociální sítě si nějakou tu malou pozornost dokážu uloupnout sám, ale... To umíte, no. Jo, ale nepotřebuji k tomu asi a úplně... A vy jste jako... občas tlačit. Opravdu vtipnej, to mě zarazilo. Jako ne, proto, no, že jako by Dominik Feri, ale jako, že člověk z politiky působí tak jako si dobře lidsky a někdy vtipně. Ne, ono je to nutné. Jestli jsem si já stanovil, že chci dostat mladý lidi k zájmu o politiku v té obecní rovině, tak ten humor opravdu jako láme ledy. Ano. Vlastně já jsem se dostal k politice, takže jsem se díval na politické hrašení toho času s Bubílkou a se Šimkem, že jo, to taky bylo v tu dobu strašně zásadní. Přes 120. Mm-hmm. A většina je, jak jsem se díval, líčení. Líčení, challenge.
Challenge, já mám rád tenhle tuhle vaší hantýrku Challenge a co jste to tam ještě říkala, na tom se mě ptejte, na Snapchat Asku. Snapchat Ask taky, no, ano. Challenge, Snapchat, a pak jste si tam někde stěžovala, že málo mluvíte, že lidi chtějí, abyste s nima mluvila. Ano, a jak jste na vy to máte přišla? Přehled úplně. Ano, o vás, jo. No, jak jste na to přišla? Tak to jsem ráda. No, ono je potřeba udržovat jako furt vztah s těma fanouškama, takže oni jsou různý druhy videí a když třeba dělám lookbooky, tak tam třeba vůbec nemluvím. Pardon, jak byste to tak česky předložila, lookbooky? Lookbook. Krátké fashion video. Fashion bych vyndal, to ještě bych tam zkusil dát český slovo. Víte, krátké, že naši předkové bojovali za češtinu až jasný. Do úplného vysílení. A díky tomu máme hlavní národní znak a i ten národ, i tu republiku, i ten stát. Tak já to přeložím teda. Krátké video, kde se natáčí, ježiš, to je tak těžký v té češtině, outfity. Ježiš. No. No, ale já jsem si říkal, no outfit, tím se to zachránila. To nemá náhradu v češtině a Palacký by byl šťastný, ale... Tak jo, takže... No a teď mi řekněte, co potřebujete k tomu, aby jsme to mohli dělat tak, jak jste zvyklá, abyste jako taky mohla tak, odbe... dobrý tak výkon. Já se teda přesunu. No. Tak. Tak, kde chcete být? Tady. Tam? Mm-hmm. Jo, tam je chtěl to... Chtěl jste jinde? Já myslel tady, jestli nechcete být. Jestli vám to příjemnější. No tak já chci vidět na pány, že jo, na hosty tady, no tak já budu tady zádama s váma tady, jo, ale... Dobře, dobře. Takže no. Jako první si připravíme kameru. No to nemusíte říkat, to můžete udělat. Vidíte, to je to popisný český, ale počkejte, teď tu kameru dáte na mě, jo, a vy budete ale tady se mnou teda. Jo, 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 jo? Tady no tak dobře. No a také to děláte doma, že si to nachystáte? Jo, před přesně nějakým... Cože? No nemám ten tmavší make-up dneska, aha, no, tak takže, dobře, ale tak uděláme, protože já mám hodně s bílou plej. Takhle, takže... jakou máte o mě představu? Já bych vám ukázala jako trendy. Jo, tak to jsem chtěl. Co teď frčej, jako například kontrování nosu, to by... Kontrování, no. Ale jako vy máte úplně úžasný nos, takže ne, nevím, vím, jestli ale... u vás by to mělo vůbec smysl, jako... Nakontrujem ho, no. Chcete? Protože já si ne, myslím, pojďte že... do trendů, no já nebyl na trendovaný leta, no. Tak jo. Já tady schnul jak pitomec, no. Dobře. Takže. Tak make-up máte podle mě jako už... Mám trošku od maskérky, no, to takový ty vředy a tohle to zalíčí, ale... A nebojte se, lepru nemám. Nebo... Dobře. Já se to pak radši stejně všechno vydezinfikuju. Jo, jo, jo. Tak teď jsou... Taková citlivá, to je fajn. Tak. To bude výborný, nebojte. Takže jo. Tohle super. No, když mě vyuklidňujete, jak jsem klidnej. Máte štěstí, že jsem si sundala umělý nechty. To mám kliku, no. To bych byl od krve teď. Tak, teď zapracujeme teda make-up. No, a jako, ono vás tam není vidět, měla byste tam něco... Ahoj, jim říct aspoň. No, to se potom budeme domlouvat dubbing, no. Jo, takhle, to budeme dělat potom. Ono teď jako to budeme natáčet, jo? Jo, jo, dobrý, ne, já jsem blbý. A nemusíme to vůbec stříhat, ne, to až jo. Jako potom... Jo, to je jasný. To pak dáme. To pak dáme. Takže tohle... Necháte si to. No, tak přece si to neudělám a nepůjdu se někam umýt. Tak... Já třeba dodělám make-up tutorial, jo, teď tam v tom stojím, to je pravda. No, to je blbý. Udělám no. Make-up tutorial a pak si to hned dám dolů. To já ne. Co se stává hodně často, že... Počkejte, ale tak to, takhle musíte, tak, aby tam bylo vidět, že jste tady, protože jinak vy to zádama zakryjete, nejsem vidět ani já. Tak. No takhle lidem se utáčí. Co se směješ? Jo, už opadla tréma. Já jsem asi první chlap, co takhle děláte, ne? Nebo toho partnera, vy máte takovýho repícího partnera, že jo? Uh-huh. Já vám zapomněla dát dárek. Můžu? No. Já jsem si říkal, ta přišla bez ničeho. Ne? No. Tak hlavně nenápadná reklama. Děkuju moc krát, jo, aby bylo vidět. Děkuji. No tady ten je vystylovaný taky. No to jsem mu právě zrovna jako to jsem udělal. A tohle nechci, vlast. Tohle bych nechtěl.
To ne. Já nevím, jestli u vás by to vůbec šlo. No, ale on ten výsledek nevím. Vypadá to, že z téhle nemoci už se nedostane. Tak tam jsem dělala samozřejmě barvení fousu. Já vím, tak když je mladej, tak mimochodem. U mě by to vypadalo, že jsem chyt nějakou africkou plíseň. Ale ta štička lasturka, jako. Olej, jako je to krásný, no. Tak já se to tady, můžu si to všechno... Já vím, tak hlavně vybalujete a nic neděláme, tak... Tak jdeme na obočí, jo. No, jste řekla, to... že je důležitý, proč? Se koukněte. Já normálně nemám vůbec žádný nemáte obočí. Nemáte to vidět, no, že to máte na mysli jako zkresleného filmu. A to je to, co mě právě baví na tom make-upu, že to jste viděli, že z úplně neutrální holky si můžu taky... jako make-upem, že se dá zvednout sebevědomí, tak pojďme to aplikovat na vás. Uděláme z neutrálního kluka prostě kontra Honzu. Tak jo, tak jdem na to. Hejbete obočím, musíte být úplně jako... Jo, ale to jsou nějaký nervový. Se bojíte, že... Takhle, já o tom nevím, že ním hejbu, víte? To jsou takový jako cuky. Nejsem jistá, jestli to dneska dopadne dobře úplně, jo? Tak... Vy říkáte tečko. Super, dobrý. Si děláte prdel, ne? Mě teď řeknete, že si nejste jistá. Já se budu snažit. Ježiš, má make-upová kariéra je v koncích dneska. Tak jo, takže... No, tam máte kliku, že mě málo kdy takhle líčejí. Takže to srovnání je minimální. Nevím, jestli po dnešku na sebe necháte někdy šáhnout. Nebojte. Jste si lehla teda na tohleto obočí, jako? Moc vám to sluší. No. Hlavně, když se bavíte o tom, kde... O tom. To je jako... Tak... Se vám to trošku překlenulo, jako oni se mě pak... Mě necháte jenom jedno, jako. Si myslíte, že jsem tak blbý, že jsem si nevšiml, že druhý jste nedělal. Dělejte i druhý, hele. Jo? No to bude jinak vypadat, že mám jako zvednutý jedno. Dělejte i druhý. To tam pak není vidět. A furt, jo. Tak to dejte víc doprava takhle, no. Dobrý. YouTuberka, hele, vy si neumíte postavit ani kameru. To je... Dobrý, jede to. Ty, tak. Dobrý. Tak jo. No už mě to nebaví, to obočí, jak už to viděli. Tak jste zakryla tu kameru znova, hele. Já kamkoliv dám, tak vy tam jako jdete, tady buďte. No. Jo takhle, no, no, tak já se vám natočím takhle. Já vím, no tak jste říkala, že kontury jedou, nebo co? Jo, vykontrujeme vám nos určitě. Jo. A děláme jako trendy. Mně se to překlenulo trošku v to video. Oni se dělají videa, jak nedělat make-up. Tak já si myslím, že... že jako jsme se tam... že jsme se tam jako překlopili teďko. No já tady sedím furt stejně, mně to je jedno, že jo. Tak teď bychom mohli teda na ten konturing toho nosu. No, konturing, no. Jo. Na tom to nějak stojí, jak jsem pochopil. Tady je to nějaký... Jemně, kur... Jsou kůstky, mám... O, no jo, ten má kovejle nos, hele. To můžete, buď tohle je jemnej, jako... Te... křehký orgán. A do toho buší, jak do tadyhle toho. Má jako bambuli on, že jo? Cítí dobře? Já si myslím, že jo. Jo. Bacha, my ho máme tady. Aha. To jste řekla brzo. Tak jo, tak jdeme na ten konturink. Já si vyndám teda jako paletku. Vy jste toho vyndala, hele, na jedno obočí, jako... No, dobře. Tak jo. Ano. Teď jsem se zamyslela. Dobrý, třeba tenhle. Pozor, tak. Co to je? Já jsem myslel, jestli nemáte dlátko už nebo něco. Ne.
Nebojte se, nebojte se. Řekla, tady vám to vysekám. Tak jo. A teď jdeme na contouring nosu, jo? Mhm, dá se opticky zmenšit. O kolik asi? Jestli z toho uděláte pršáček, jděte do toho. Ale představuju si to tak, že přijdu domů, Ivanka řekne, bože, kde máš nos? A já řeknu, je zakonturovaný. Tak já se o to pokusím. No, já bych ho nezmenšoval. A zvětšit? Že jo, jsem si říkal. Jde to taky, můžu mu udělat trošku, jako že bude vypadat tlustší ten nos. Tady vám můžeme... Že bych tady... vlastně místo ksichtu měl jenom nos. Tady jak máte... Jako smrkadlo Kraus. Ale dá se dělat super věc tady, jak máte tu přepášku. No, necloumejte si. A je máte. Tak bys vám to mohli jako trošku zúžit. Tady udělat takový překlenutí, to je takový roztomilý, to se teď no, dělá. No tak udělejte, a trošku tu špičku zmenšit. No roztomilý, udělejte. Si to nechám až do Vánoce asi. Tak vždycky, když uděláte... Ne, tak vy uděláte pár tahů. Tak je to takový divný, jako vás to rozesměje, jako... To se musí brát s humorem. Jo, dík za radu. To dopadne dobře, věřím to. Jo. Musíte mi jenom držet palce. Budu vypadat jak plyšák nějaký. Ale máte tu zrcátko? Ne. Zrcátko ne. Tam opatrně u toho oka. No, ale stejně někdo by nám zrcátko měl přinést, abych viděl, jak jsem vykonturovaný. No mám, ale... Máte, myslíte, že ještě brzo, abych se na to díval? Jo. Ještě bych to možná vůbec nezveřejňovala. Ještě. Když tak si to můžeme nechat pro sebe. Jo, my to celou dobu točíme na video, abychom si to nechali pro sebe. A víte, kolikrát se to stane? Kolikrát prostě den nemá člověka. Člověk nemá den. Já vím, no ale... Natočí tak... se to a vymaže se, to je to úplně jednoduché. Já vám to trošku... Sluší vám to moc. Hezky. Tak jo. Jauva! A vy se rozesmět, já mu vydloubla oko. Dobré, dobrý. No. Tak teď se to jakože... Už tam zase stojím. Mě hrozně znervozně váš pohled. Protože na to nejste zvyklá. Vypadáte uchvatně. Dík. Ještě... Tam máte takovou bouli na tom? To mám asi 63 let. No a teď to vysvětlete těm lidem, že jo? Vy tam vždycky tohle děláte a pak jim to vysvětlete, tak jim to řekněte teďko tady. To se potom dělají samostatně detailní záběry. No tak dobře, tak teďko už jako to nějak, už jsem vykonturovaný. Teď máte nos. No. A já bych teď udělal takový to, jak ještě rtěnku aspoň. Tak rtěnku, no. Jo. No. Já mám pro vás to úplně super. Já teda mám radši jelení lůj, no, ale to jo. Je jedno. Bacha. Bacha, já mám bandy, ale. Já budu opatrná. To je pravda, já jim to tam napíšu a to děláte vy, že už to máte natrénovaný. Že už jsme měli. No a teďko to ale uzavřeme tím povídáním, co jsme to udělali, že jo. A chcete víc to video vy? Nebo to ne. Je jako na můj kanál? No to je na váš kanál. Jo, takhle myslím, že vám založíme váš. Ne, ale jako vy jako Aneška řekněte, co jsme to udělali, já budu dělat tak, že jsem spokojený. No, tak my jsme tady s Aneškou už skončili a Aneško, co jsme to teda dneska udělali? Udělali jsme nejenom hairstyle, ale zároveň i make-up. Všechno to všechno má. Jsme to ladili do takových trošku fialovějších odstínů. No, tady máme začátek galaxie. To je, když třeba jste... Dlouho v mrazáku, tak aby vám to drželo. Takže takhle nám začíná ta galaxie, až přes contouring nosu, to nemůžeme vynechat. Je to vlastně to je... jako, co ten člověk prožil, je na něm jako jo. Znázorněný, to Aneška takhle hezky udělala. Co tam bylo? Dobrý.
A samozřejmě velký hit Obočí. A no jo, to jsme nemohli vynechat. A na Obočí. Závěr... Teda s dovolením na to Obočí se ještě jednou mrknu, kde to má. Ježíš, na to radši nekoukejte. Na nádhera, díky. Fakt jako takový Obočí jsem leta chtěl mít. A ta pusa... Já tam jedno vidím. No tak ho střihněte, no. Jo, já jsem si nevzal nůžtičky, ale to nevadí. Jo. Tak jo, takže... To jsem šla jako na špatřík trošku, no. Tak já tohle tak neocením, no. Já jsem úplně na tyhle ty detaily šíleně. Ne, to já vám věřím, ale to víte, to je tak jako tak ryze ženský, že... Je. Trošku jsem to zvrhla, já nevím, jestli na takhle povolený pleti úplně zvládnu zázraky, ale... Co říkám, povolený pleti. Šišmada, že se jako nechal vyšponovat. To stane, s takhle jemnou kůží neumíte vůbec pracovat. Jste zvyklá na ty vaše koženky, hele. Povolený pleti, jako. Co, vy máte utaženou, jo? Ne, mě už se povoluje. To je tragédie. Právě jak jsem slyšela, že 20 už starý, tak já už jsem úplně jako v rakvi. Mám je kolik? 23. Pane, jo. No, ale vypadáte dobře zatím. Já jsem to těžce. Vy jste nemocná, nebo tak? Vypadám tak. Já se ptám jenom. 23, no už to letí, letí. Ještě pár líčení a... Odzvonilo. To Obočí mě moc nebaví, no. Dobrý, tak jo, já si myslím, že Obočí je v pohodě.